4 týmy, 4 poháry a jen jedno zranění. Takový je výsledek letošního pohárového turnaje ve fotbale, který se konal v sobotu na hřišti v Josefově. A aby se chlapi pořádně vybili, začátek domácí naplánovali už na 1 hodinu po obědě. Dneska jsme tady měli tradiční fotbalový turnaj za účasti našeho domácího mužstva, mužstva z Prušánek, z Dolní Bohanovic a ze Smolínského. Tento turnaj se tady koná od nepaměti 30, snad možná 40 let. Věříme, že bude pokračovat i do budoucna, jestli v té samé podobě nebo v nějaké obměněné, ale věříme, že nadále fotbal se tady hrát bude. A koná se vždycky ve stejném složení manšaftu? Většinou jo, nicméně hrávají nám tady, střídávají se nám tady právě manšafty z Dolní Bohanovic, ze Smolínského a z policie České republiky z Hronína. Letos policie nepřijela, tak přijelo Smolínské. Takže víceméně tady v tomto složení vždycky se to nějak protáčí. Pravidla sousedského fotbalového klání jsou stejná jako na velkých turnajích. Toto je turnajový systém, takže nejdříve se odehrají zápasy jakože ve skupině a poté ti, co vyhrají, hrají finále a ti, co prohrají, tak hrají o třetí místo. Josefovští razí heslo. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A tak si každé z mužstev odneslo zasloužený pohár. Přesto vítěz může být jen jeden, ale to se nejvíce zadařilo borcům z Prušánek. Na neoblíbené 4. místě skončili naši domácí borci a vyhráli kluci z Prušánek. Druzí skončili přátelé ze Smolínského a třetí Dolní Bohanovice. A jsou to týmy, které běžně hrávají třeba ty domácí zápasy, anebo jsou to chlapi, kteří se sejdou a zahrajou si jenom tady v tomto turnaji? Tak rekrutují se s nich hráči, kteří víceméně téměř snad všichni hrávali v nějaké soutěže, se okresní přebory, nebo možná i vyšší, nebo zase na druhou stranu nižší, ale anebo zase na druhou stranu jsou tam i kluci, kteří nikdy nehrávali oficiálně registrovaný fotbal, nebo registrovaně fotbal, ale prakticky každý z nich umí kopnout do balónu a je to potom na tom i vidět. Kromě poháru pro každé ze 4 mužstev si někteří fotbalisté odnesli z turnaje i další ocenění. Cenu získal nejlepší brankář, střelec a domácí hráč. Jak se vám dneska hrálo? No, vzhledem k tomu počasí to bylo trošku kruté, ale dobrý, v pohodě, jako dalo se to nějak ustát. Kolik bylo gólů? Kolik bylo gólů? Do naší brány nebo do soupeřovi? Spíš do soupeřovi. Do soupeřovi, no, myslím, že tam padly nějaké 2, potom na penalty už se to rozhodlo, to jsme bohužel neustáli, no. Co říkáte tomu ocenění, které jste dostal? Ocenění jsem opravdu nečekal, protože se kluci mě zavolali, že mám jít vlastně chytat. No a tak říkám, zkusím to, ale že jim asi moc nepomůžu. No a v závěru to dopadlo, tak jak to dopadlo. Vy jste získal cenu za nejlepšího brankáře, co tomu říkáte? Ano, je to fantastický úspěch. Je to samozřejmě úspěch celého týmu a jsem velmi rád, že jsem tu cenu získal. A vy hráváte fotbal pravidelně? Trénujete? Hrával jsem pravidelně, teď už hrávám za staré pány jenom takovéto turnaje a přátelské utkání. Chystáte se teďka na nějaký další turnaj, kde budete chytat? Myslím, že toto je vrchol vždycky naší sezóny, tento turnaj, takže je potřeba vyléčit zranění a připravit se na další ročník. A máte nějaké zraněné v týmu? Víceméně jsme zocelení chlapci z Prušánek, takže já si myslím, že to všichni přežili dneska bez nějakých větších problémů a zvládáme to. Kolik jste dostal gólů vůbec? Dostal jsem v každém zápase 1 gól. To je úspěch. To je fantastické, ano. Já jsem dostal ocenění za nejlepšího střelce. Kolik jste dal gólů? 3 góly jsem dal. A komu všemu? Komu všemu. V prvním zápase jsem dal 2 góly a ve finále jsem dal 1 gól. Jaké to je? Střelit si takový hat-trick? Je to příjemné, příjemné. A kolik jste dostali naopak gólů? Gólů, tak to jsem nepočítal. My vždycky nastupujeme na hřiště s tím, že víc gólů dáme, než dostaneme. Přestože většina hráčů i diváků si turnaj jak se patří užívala, Patrik Havel ze Smolinského měl tu smůlu, že si již podruhé přetrhal vazy v koleni a tak ho museli jeho kolegové a kamarádi z mužstva doslova odnést z hřiště. Nevyhne se nejspíš ani operaci. Co se vám dneska stalo při zápase? Poškodil jsem si vazy v koleni. A bylo to poprvé nebo už nějaké opakované zranění? Už podruhé. Takže vás odnesli... Takže vás odnesli na nosítka. V rukách.